letiště, v těch vzdálených horách neroste řas. Stalo se, když vzdýchá čas z něj. Nač dělat s tím krám? No. To zkus. Nač dělat s tím krám, tyhle ty travle si děláš sám. Podívej. Měj barvu, jakou chceš. Růžovou, žlutou. Každá je feš. Jednou se švejš a jednou dešníš. A když žuchneš na zem, co uvidíš? Jsi pořád sám sebou. Kopítka máš. Koukni se zvesela, trochu se snaž. A teď k tomu tanci. Hravě vysvět, vyskočit do oblak a dát se vlet. Kopítko sem, a hop, a hej, a hop, a hej. Zasvěti hej, zasvěti hej. No. A od těch do otočte. Sapo a
máme to. A od těch dob každičkej máj, chytěj ho a rovnou mu opižlaj a hodí ho zpátky. Jak myše volej, už umí s tím žít, už je mu hej. Už je mu hej. Už je mu hej.